Každý si asi řekne rybí líheň, co to je, nebo jak to funguje. Je to složitá taková, říkáme tomu chemická pomalu laboratoř. Ten, kdo je líhňař, musí být odborník, musí všechno znát, vědět o těch rybách, kdy, jak, co. Každá rybička je unikátní. Každá ryba má jinak denní stupně, to si můžeme říct jindy, co to je, jinou lepivost, jinak se odlepkovávají ty jikry, jinou bobtnavost, jiný teplotu. Prostě každá ryba je specifická a tak se k ní musí přistupovat. Tady na rybí líhni mokřiny, jak jsem říkal, je to specifický objekt, kde se musí dodržovat vysoký hygienický standard, aby nedošlo k rozvinu nějakých bakterií nebo virových onemocnění. Vodu zde přihříváme, samozřejmě, jak jsem říkal, na každou rybu individuálně. Máme zde plynové kotle, které ohřívají tu vodu. 3 řády, na každý si můžeme ohřát jiný stupně. Vodu sem dostáváme samospádem, jak říkáme, gravitačně. Přitéká sem otevřenou stokou, potom potrubím. Voda se tlačí na mikrosítový bubnový filtr, kde se odstraňuje vlastně plankton a nějaké hrubé nečistoty. Dále máme 2 usazovací nádrže na každý ten žlab, kde se usazují jemné nečistoty, aby na ty ryby, opravdu na ty jikry a embryo nám dotýkala co nejčistší voda. Samozřejmě je zde kompresor, který zajišťuje okysličení té vody. Pokud si to tak vezmete, tak vlastně tato líheň musí mít 24hodinový dohled. Samozřejmě ty ryby si nevybírají, hlavně když se dochází potom ke kulení, tak ta ryba se může kulit v 1 hodinu, ve 2 nebo v 6 ráno nebo v 8 večer, je to jedno. Proto to musí být směny, musí hlídat se průtoky, teplota vody, kvalitu, obsah kyslíku, všechno se musí hlídat, protože jednou zaspíte, přijdete a nic z toho už nemáte. A jak asi většina ví, takže rybu můžete vytřít jednou za rok a musíte počkat do dalšího roku zase, abyste to mohli zopakovat. A jelikož zde na této líhni děláme veškerou produkci pro nasazení rybářství Třeboň i ostatní svazy a rybářství, který mají zájem, takže ten objem toho kapra je zde velký a je důležitý opravdu na to všechno dohlížet a udržet si tu kvalitu.